Tak, my vám přejeme krásný den do České republiky. A budeme rádi, když se k nám připojíte k dnešnímu živému vysílání z Vietnamu. Já vás taky zdravím z horkého Vietnamu. Spálený jsem jak rak už pomalu. Takže nám napište, že nás vidíte, že nás slyšíte, aby jsme věděli, že naše spojení funguje. A pomalu se začneme sunout k tématu, který zvolil Honza pro dnešní vysílání a které zní tvorba, vědomá tvorba reality, předpokládám, kterou chcete, kterou lidé chtějí. Já bych vám na začátek chtěla říct jenom tři rychlé informace, které se týkají Detoxikuj život. Vysíláme tady každý den slin jogu. Každopádně máme za sebou tři lekce pro začátečníky, takže pokud čekáte na čtvrtou lekci, tak ta bude vysílána zítra. Takže zítra vašeho času, myslím v 11 hodin, ještě vám to upřesním na Instagramu, se k nám můžete opět připojit klin a můžeme společně praktikovat jogu. Druhá věc, o které jsem chtěla mluvit, jsou trička, dětská trička z motivy Luny z Luna a s mými citacemi na zádech. Taky jste psali, kdy budou k prodeji, takže zhruba do týdne je uvidíte na mém webu. Krásná ještěrka. A třetí věc, o které bych se chtěla jenom zmínit, je Cesta k mému majáku. Kniha vyjde na přelomu září a října a za týden ji najdete v sekci knihy na mém webu, to znamená na odkazu, který vidíte tady někde kolem tohoto vysílání. My jsme tady dneska s Honzou a myslím si, že ten úvod by mohl být takový odlehčený a že by Honza mohl říct příběh, jak se tady s Blaničkou odstnul, protože my jsme to vlastně realizovali nejen kvůli tomu, aby jsme tady byli nějakým způsobem společně a mohli jsme pro vás připravit spoustu překvapení a spoustu věcí, ale také jsme to praktikovali tak, aby moje děti byly zase víc položené do přesvědčení, že zázraky se dějí. Tak jsme se domluvili, že vlastně nebudeme říkat, že jsme tu cestu vlastně měli naplánovanou a Luninka, viď, večer, nebo kdy to bylo, tak se si ptala, co by si nejvíc ze všeho přála. Luninka říkala, že by si moc přála, aby jsme se tady objevili my s Blaničkou. No a to se taky druhý den ráno stalo. My jsme připravili pro děti takový velký překvapení. My jsme to věděli dávno, že Honza přiletí za námi. A zvažovali jsme, protože už teď to jsou vědomí tvůrci jejich reality, jak to udělat, aby to pro ně mělo vlastně význam i v tom potvrzení toho přesvědčení. A udělali jsme to tak, že jsme den předtím, než přiletěli, se jich opravdu zeptali, koho z našich přátel by tady chtěli mít. A tak nějak jsme věděli, že by to mohl být Honza s Blankou, i když to trochu risk byl, protože s námi byli i v Thajsku a prostě to sedlo, takže byla legrace, takže jsme čekali, co bude. No a Luninka potvrdila, že by chtěla Honzu s Blankou a šla je ke kouzelnému stromu vlastně vykouzlit. Mluvila s vesmírem, to video jsem s vámi sdílela na Instagramu, bylo hodně dojemný. A komunikovala s tím stromem a vlastně ho to požádala. A potom jsme dělali ještě takový společný rituál a šli jsme spát. No a druhý den ráno nám vesmír nechal na stole pár úkolů, z nich jeden z nich byl najít kola, která se odlišují od ostatních a našli vlastně děti kola, na kterých byly cedulky Blanka a Honza, takže říkali, že by možná se to přání mohlo splnit a pak je našli tady v té chatě, takže si myslím, že to bylo úžasné překvapení a shledání a děti se posunuli dál v tom, že věří na zázraky a že zase na ně věří o něco víc. Takže pro nás to byla taková dojemná chvíle. Já jsem to v podstatě prožíval, taky jsem si, jako já vím, že jsme přiletěli tím letadlem, ale v podstatě jsem si taky říkal, večer jsme šli spát a ráno se probudíme
doslova jsem se jako díval, kde to vlastně jsme, než úplně někde jinde, než jsem čekal, a ono to tak jako opravdu funguje. Ještě bylo krásný, že Honza se zúčastnil s Blankou té hry, takže vlastně říkali, Honzo, ty si říkali, že jsi měl jít do Laborky. No, no. Že měl jít do Laborky a Blanička taky něco říkala, říkali, že najednou je vzal vír a že letěli nějakým vírem a že viděli letiště, na kterém vlastně vesmírek parkuje jenom svoje letadla, a bylo to takový jako uvěřitelný. Tak to je takový hezký příběh prostě pro nás. No, je to tak trochu jakoby nacvičování, jo? Tady nacvičování jako toho, té možnosti zázraku, protože vlastně občas, já bych řekl, že ne každý si uvědomuje, že vlastně konat zázraky nelze pouze tehdy, když člověk věří, že to nejde. Jo? A že vlastně všechny jakoby bariéry nebo hranice toho mezi tím, co člověk prožívá, co by skutečně mohl prožívat, kdyby chtěl konat zázraky, jak je vlastně přesvědčení, že to nejde. Z mého pohledu, vy jako rodiče můžete udělat pro svoje děti maximum v tom, že navodíte jakékoliv situace, kde to dítě uvěří niterně, ne logicky, niterně uvěří tomu, že se něco zkrátka odehrálo, že něco zázračného opravdu funguje. Pokud tomuto dítě uvěří, tak jste mu vlastně dali do ruky nástroj, o který se potom snaží mnozí dospělí, snažíte se o to i mnozí z vás, komunity Detoxikuj život, a to dítě si ten nástroj, který zhmotňuje jeho přání, nese už od dětství, není zkrátka odpojeno od zdroje, je v souladu s tím flow, s tou energií, a má určitě nakročeno k tomu, aby ten život prožilo už od začátku v souladu s tím, co si přeje a co chce. Hmm. Takže tohle mi přijde takový hezký. Já jsem přesvědčen o tom, že jako doba, moderní doba se hodně jako mění, že se otvírají ty možnosti. Nedávno jsem viděl takovou zajímavou úvahu o tom, že vlastně třeba většina společnosti nebo většina z nás se nějakým způsobem posouvá k těm možnostem, právě někdo to nazývá pátá dimenze nebo vyšší úroveň vědomí nebo vyšší vibrace a podobně, ale jedná se skutečně o to, že změněným způsobem myšlení, tak jak nazíráme na dennodenní situace, tak jakým způsobem například dokážeme v sobě udržovat jistá přesvědčení a třeba, já tomu říkám, disciplína mysli, jo? Že se daří jakoby udržovat tu myšlenku toho, že všechno je prostě jinak, než tak, jak jsme se celý život učili, čemu jsme byli vychováváni, že jo? Protože jak poznatky moderní vědy, mimochodem, o tom se možná taky pobavíme dneska, o tom, co to vlastně věda je a jakým způsobem já plus ten tým, který dneska budujem kolem mé nové laboratoře, jako jak možná na to přijde taky řeč, tak se i snažíme vlastně zprostředkovat nový pohled jakoby na vědecké myšlení. Co to vlastně je vědecké a nevědecké myšlení. No, nic, k tomu se možná ještě dostane. No, ale každopádně no. Dneska si řekneme něco o vědomém tvoření reality. Určitě bych zmínila překážky, které vás vlastně oddalují od vyplnění toho vašeho přání. Honza by se mohl zmínit o tom, kam se teď ubírá jeho cesta, jeho pracovní cesta, protože to je podle mě taky poměrně zajímavá věc. A můžeme si i popovídat o tom, co se odehraje v Lucerně 11. prosince, kde křtím knížku Cesta k mému majáku. Kmotrem tentokrát bude Tonda Baudyš, astrolog. Honza každopádně bude hostem, takže pokud budete chtít se s námi se všemi vidět a setkat se, tak máte i možnost, protože jak vidíte někde tady v popisu kolem tohoto videa, několik z vás, kteří napíší nám do komentáře, jaké je jejich největší přání, anebo
jaké největší přání se jim v životě splnilo, se tam můžou ostnout zcela zdarma, protože my jim poskytneme vstupenky. Jinak Lucerna jak 11. prosince, tak i 18. prosince je vyprodaná, takže opravdu už máme jenom pár lístků, který nějakým způsobem chceme rozdat mezi vás, kteří se něčeho takového zúčastníte, a doufáme, že tam budete chtít být potom s námi. Já bych asi na úvod poprosila Honzu, aby nám řekl něco o tom, kam se teď ubírá jeho profesní cesta, protože je to zajímavý a vlastně se můžete i zúčastnit, je to tak? Nám se podařilo vlastně vybudovat laboratoř výzkumnou, která je zaměřená na Teslovy technologie. Ta laboratoř se jmenuje ELIA, což je Electric Life Academy. Jo, a zakládáme neziskovou nadaci, neziskovku, která bude provozovat tento základní výzkum s tím, že časem přibydou i praktická témata typu bezdrátového dobíjení elektromobilů a podobně. A můj sen je v budoucnu vytvořit jakousi alternativu CERNu, což byl Centrum pro evropský výzkum v oblasti jaderné fyziky v Ženevě, že na hranicích Švýcarska a Francie. A můj sen je vybudovat podobné centrum na hranicích mezi Prahou a Kralupama, jo, nelázev si. A to by se mělo jmenovat ETER, jo, což je European Tesla Research Centrum, jo, ETER, jako European Tesla Research Centrum. A ty výzkumy, co my tam děláme, si myslím, že mají právě ohromný jako význam, ať už z hlediska nových technologií, tak právě i toho nazírání, propojování, o čem se tady často bavíme, propojování jakoby toho spirituálního a vědeckého nahlížení reality, jo? Protože ukazuje se, a my to v laboratoři taky vidíme, že vlastně to, co říkal Tesla o tom, že elektřina je jakási prvotní manifestace ducha nebo toho spiritu ve hmotě, tak je tam opravdu krásně vidět, dá se pracovat prostě s elektřinou, která manifestuje principy života, které jsou vidět všude kolem nás, ale jsou absentují jakoby v tom fyzikálním světě. Jo? To jsou principy týkající se posvátné geometrie, fraktálů nebo Fibonacciho čísel, jestli to někdo znáte, Fibonacciho řady. A tyhle ty vlastně principy se manifestují všude v přírodě, ale nikdo je nikdy neviděl v atomech nebo v nějakých interakcích nebo dokonce na urychlovači nebo ve vesmíru, ale v těch našich experimentech, které byly motivovány výzkumy Nikoly Tesly, tak se ukazuje, že elektřina za určitých podmínek se opravdu může chovat jako živá bytost. Je to úžasný, jsem s tím nadšen. A není to jenom o tom, že se projeví tyto principy, jako ty životní principy ve výbojích elektřiny, ale i o tom, že existují nové formy elektřiny, které zprostředkovávají opravdu unikátní možnosti získávání elektřiny a práce s elektřinou, které vlastně ve směru toho osvobození, to všechno vlastně se týká toho osvobozování nás jako jedinců na všech těch jako na těch úrovních, ale spojený s tím, že vlastně jsme nuceni nějakým způsobem elektřinu získávat, kupovat a tak dál. Nikola Tesla snil samozřejmě o tom, že elektřina by měla být dostupná všem, stejně jako vzduch, který dýchá. Takže to je naše motto. Tak, to je takový úvod. A možná bychom mohli pomalu se posunout k tématu, pro které tady jsme. A to je vědomé tvoření reality. Víte, spousta lidí, když se začíná zajímat o nějakou v uvozovkách alternativní cestu, to znamená o to, jak vědomně převzít odpovědnost za svůj život a vytvářet si ho podle svých představ, tak je v nějaké zapeklité anebo neblahé situaci. Málo kdo, pokud se cítí relativně v pohodě,
se odhodlává k nějaké zásadnější změně. Většina z vás, kteří na tu cestu nastupují, tak jste v nějakém presu. To znamená například, nejste zdraví, jo? Nebo si myslíte, že nejste zdraví. Diagnostikovali vám nějakou chorobu, nebo jste po rozchodu s dlouholetým partnerem, nebo máte pocit, že vaše tělo není v pořádku opticky a trápíte se nějakým uvozovkách nedostatkem, nebo vás tíží finanční situace, nebo vás tíží v práci, třeba, že musíte setrvávat v kolektivu, který vás šikanuje, nebo kde se k vám nechovají dobře, a tak dále, a tak dále. Zkrátka většinou je naše změna podmíněna tím, co se událo. Jo? To znamená, něco se událo, my se cítíme špatně, my se cítíme velmi nepříjemně, nekomfortně. A tak, jak si jsme v tom bodě, jak v něm jakoby plujeme, tak v určité chvíli si uvědomíme, že už se naplnila, jak se říká, ta miska, a máme toho pokrk. A chtěli bychom, aby se to nějakým způsobem změnilo. To bývá bod pro mnohé z vás, že se dostanou k nějaké knize, k nějakému videu, protože samozřejmě, i když nevědomně vyšlete signál, chtěl bych nějakou změnu, tak ten zdroj, aniž byste si toho museli všimnout, vás pomalu v souladu s tím, co chcete, navádí k tomu, abyste našli cestu a abyste mohli na ten váš problém se podívat pod jiným úhlem pohledu. A když se toto děje, tak více a více právě dostáváme do toho stavu, kdy si uvědomujeme, že tak, jak to teď je, už to nechceme. Jo? A dumáme zkrátka, co s tím. Já bych to, jestli můžu doplnit, jo? Já jsem se všim za svou jako životní kariéru, nebo za svůj život, že vlastně ty vzorce toho, co ty si říkala, že přijde vždycky nějaká výzva ve formě krize, jo, ať už prostě vztahový, finanční nebo zdravotní, jo, takže ty příběhy jsou vlastně vždycky téměř identický. Je to fascinující, jo, že prostě, jestliže člověk nějakým způsobem žije v rozporu sám se sebou, já to tak jako nazývám, a tam samozřejmě další diskuse, co to znamená žít v rozporu sám se sebou, ale dejme tomu, že to můžeme chápat tak, že něco jiného člověk jakoby cítí a nějakým způsobem, jiným způsobem jedná. Jo? Takže když člověk třeba žije sám v rozporu sám se sebou, tak po čase většinu z nás prostě tenhle ten rozpor přivede do krizových situací. Jo? A jak už jsme říkali, zdravotní, vztahový, jakýkoliv. Jo. A ty krize většinou, když zůstanou jakoby nepochopeny, jo, tak se nic nezmění a budou si jenom dál prohlubovat. Ale mnoho jako jedinců na ty krize dokáže zareagovat uvědoměním. Jo. A to uvědomění je pak jako obrovský a přináší prostě velkou změnu úhlu pohledu na to, co se prožívá. A vede to jako k velkému duchovnímu, bych řekl, jako rozvoji a pokroku, jo, seberozvoji velkému. Takže ty krize, ty jsou prostě vidět všude. Já znám jako spousta lidí, jak jsem říkal, když jsme byli naposled s tebou v Thajsku, tak mi napsal Klement z Kuby, ten v podstatě prožil velice podobný příběh, jako jistým způsobem podobný příběh, třeba i co mně se stalo ve 33. A tak, a jsou to jako vyloženě jakoby fatální situace, kde jde o život třeba, které pak toho člověka jako mohou buď skorigovat, anebo se ta krize ještě dál prohloubí, když se jako zůstane nepochopena. A to se možná dostáváme k té ještě tvorbě reality, to co ty si říkala, tak já se domnívám, že je dobrý nějak jako si říct, že realitu vždycky tvoříme my, jo, a je dobrý si uvědomit, že buď je to nevědomně, nebo vědomně, že jo, my se tady bavíme o tom, jak to dělat vědomně. Takže jako realitu nelze netvořit, ale mnohem, bych řekl, jako zajímavější a atraktivnější je ji tvořit vědomě. Je tak.
Je to tak a chtěla jsem k tomu ještě dodat, že většina lidí tvoří nevědomě do chvíle, než jim dojde právě, že chtějí něco ve svém životě změnit. A nebo když je k tomu život donutí. Nebo když je, no to je to nevědomá tvorba. Já rozumím. No. Že vlastně výsledek nevědomé tvorby vás donutí k tomu, abyste se zastavili a abyste chtěli vůbec celý ten proces pochopit a abyste něco ve vašem životě chtěli změnit. A z mého pohledu, co je velkou takovou chybou nebo přešlapem, na kterém se mnoho lidí zasekne, je to, že ve chvíli, kdy vy začínáte nějakým způsobem se zajímat o to, jak to udělat, jak to praktikovat, začnete si číst o zákonu rezonance, začnete si číst o tom, že byste měli převzít odpovědnost, nějakým způsobem se vymanit z role oběti, projít procesem odpuštění, ať už sobě nebo jiným lidem a tak dále a tak dále. A vy jdete po té cestě, které se tak nějak říká osobní rozvoj a dostanete se do fáze, kdy opravdu už byste chtěli vědomě tvořit to, po čem toužíte, to, co vás opravdu zajímá a to, co máte rádi. A když jste v tomto bodě, tak mnoho lidí, protože my jsme zvyklí jet podle těch vlastně starých neprospěšných přesvědčení, které nám říkají, že abys něco měl, tak musíš to jako vydřít, ale vydřít ne ve smyslu, že tomu obětujete hodně práce, ale vydřít ve smyslu, že se sedřete z kůže, ve smyslu, že děláte něco, co ani moc nechcete a co nesedí s vaším flow, protože když po něčem toužíte, tak to neznamená, že neděláte nic, ale znamená to, že ty kroky se přirozeně ukazují na té vaší cestě a vy, jak jste v tom flow, jak ta cesta je vaše, jak směřujete k něčemu, co byste chtěli, co byste si přáli, co milujete, tak vůbec nevnímáte, kolik práce odvedete, protože jste v takové energetickém, jakoby v takovém energetickém víru, že vás to nabíjí. Jo. Z mého pohledu taková první věc, první indicie toho, že na té cestě stojíme, aniž bychom si to třeba ještě uvědomovali na začátku, je, že my zjistíme, že to, co děláme v našem životě, ať už ve volném čase nebo v práci, nás vyčerpává. Pokud mluvíte o tom, že vás to vyčerpává, že jste z toho unavení, že jste pořád vysátí, že jste z toho pořád ve stresu, tak to rozhodně není vaše cesta. A nemá to vůbec se synchronicitou s vaším vlastním já, s tím majákem v srdci, pranic společného. Je to zkrátka úplně něco, co děláte, protože vám to někdo doporučil, protože máte v sobě jeden z pěti hlavních strachů, to znamená, můžete se bát, že někoho nezabezpečíte, že o finanční hojnost, o příjemnost svého žití a tak dále. Můžete se bát neposlechnout rodiče, můžete se bát neposlechnout partnera nadřízeného a tak dále, pokud v sobě máte jeden z těch hlavních pěti strachů, tak kolikrát uvíznete v takovém tom kolotoči, kde můžete se točit, jak dlouho chcete, ale váš stav, co se týče vnitřního štěstí a spokojenosti, se nikdy nezlepší. Jo? Ta cesta na začátek toho vědomého tvoření je o výstupu z tohoto kolotoče a o zvědomění si toho, jaké je vaše životní poslání. A vaše životní poslání není o tom, jak mnozí lidé si mylně myslí, čím jde rychle vydělat, nebo čím bych mohl vydělat a zabezpečit se a zároveň by mě to aspoň trochu bavilo. Vaše životní poslání by mělo překrývat všechny tyto věci a mělo by to být činnost, u které vy nemusíte vůbec primárně si myslet, že byste se jí mohli živit, že byste se tou činností mohli uživit nebo svou rodinu, že byste mohli něco dokázat anebo někoho obohatit, ale vnímáte, že když tu činnost děláte, tak jste šťastní a přestanete vnímat čas. Je to jako když se ztratíte v jednom bodě, jo? Ta činnost vás tak pohltí, že jste ve flow. A to znamená, že nekoukáte na hodinky, kdy končí pracovní doba, není vám za těžko vstát o 2 hodiny ráno dřív, protože vás to pudí, abyste tu věc dělali, protože ji milujete. Jo? Každý to určitě máte, alespoň s něčím ve vašem volném čase. Jo? Třeba někdo miluje svou ranní kávu
a někdo ji miluje, když ostatní členové rodiny spí. A není vám za těžko vstát o hodinu dřív, abyste si užili plnohodnotně ten svůj okamžik, kdy vy si sednete k tomu svému hrnku, koukáte lidově řečeno do blba nebo z okna nebo do zdi. Ne, o ničem nemusíte přemítat, jste v takovém prazvláštním klidovém stavu a pijete tu kávu. A jako plyne tato chvíle, na kterou se někdo těší opravdu celý den nebo až se ráno probudí, tak plyne spousta jiných chvil a zároveň přesně takto to funguje, pokud děláte to, co vás baví, to, co by se mohlo stát vaším posláním a to, co vlastně vás nevyčerpává. Jo? Je to věc, která, když ji tvoříte a když ji děláte, tak vás nabíjí. To znamená, méně spíte, zapomenete na jídlo, úplně se ztrácíte v čase. Honzo, jak to máš ty s laborkou? No, já ty se ztrácíš tak v čase, že... Já jsem právě na to chtěl reagovat taky, to, co ty popisuješ jako to poslání. Víte, hele, jeden komentář bych řekl k tomu, co je vlastně, jak hledat svoje poslání, že jo, jaký každý z nás má jako životní poslání. A já moc přeju každému, aby to svoje co nejdřív jako dokázal identifikovat, najít, protože uvědomovat si a žít pak ten život jako směrem toho svého poslání je opravdu něco tak nádherného. To, co ty si říkala o tom flow, jo, když podle mě děláte věci, které jsou v souladu s vaším životním posláním, tak to poznáte, jak si ty sama říkala, velice krásně, prostě, že to, co děláte, se děje samo, že vy proto nemusíte ani zvednout prst, jo? Nemusíte dělat v podstatě nic a věci se dějou sami. Mně se to děje poslední roky jako opravdu hodně často, že si uvědomuji, že ty práce, co jsem dělával prostě před 10 lety a tak, když jsme se snažili urputně něco vybádat, tamhle dokázat napsat nějaký článek, knížku a toto, tak trvalo vždycky ohromně jakoby dlouho a byl pak člověk vyčerpaný a šlo to jakoby jako kdybyste valili nějaký obrovský kolo z kamene nebo co. Když pak jako přejdete na to, co vás opravdu naplňuje, tak stačí prostě jenom se zmínit někde a už chodí hotový řešení. Jako to já tomu taky říkám, nebo používá se ten pojem flow a ten je opravdu úžasný. Jo. A chtěl jsem taky říct ještě k tomu, co ty si říkala o tom hledání toho vnitřního poslání, jo, že já za svůj, jako to, co já dělám, protože jsem jako bych řekl náturou vědec, jo? Tak používám hodně vždycky tu svoji jakoby racionální mysl, vědeckou analýzu na rozdíl třeba od tebe, vy ty to máš víc intuitivně, tak což se podle mě jako krásně doplňuje. Já tu intuici taky jako se snažím v sobě hledat a tak dále, takže, ale chtěl jsem říct, že i ta racionální mysl, jakoby ta analýza, plus technologie, které se nám jakoby zobrazují, tak vlastně je to jenom jiná forma té intuice. Jo. Chci říct tím to, že vlastně všechny to co můžeme pozorovat kolem sebe, ať už ve formě moderních technologií nebo poznání, a třeba i v matematice, tak nám vlastně ukazuje zase pravdu o nás samých. Jo. A co ty si říkala, proč jsem se o tom to rozpovídal, jo? Že si říkala, že spousta z nás má tu tendenci jako se nechat vtáhnout těmi strachy do těch algoritmů, do toho cyklického opakování těch samých procedur, aby se jakoby bránilo projevení těch strachů, který právě motivují ty algoritmy. Já tomu říkám, že člověk upadá do toho matrixu, jakože to jsou ty strachy, které vlastně řídí to vaše konání a pak člověk jako koná ty věci nevědomně, protože dělá to, co se zdá, že z pozice společnosti, rodiny nebo čehokoliv se dělat jako by musí. Jo. To je ten, víš, to je ten matrix vlastně, že nás to jako nutí do toho nevědomého života. Jenže ten seberozvoj, tak to poznání toho vědomého života nebo vědomého tvoření je uvědomat si tyto algoritmy.
uvědomovat si je ať už pomocí intuice, tak ale i pomocí rozumu, protože i rozum nám ukazuje všude kolem sebe, jak vlastně ty algoritmy fungují. Jo? Já třeba obrovsky miluju IT technologie, rozvoj v oblasti umělé inteligence, která nám všem ukazuje, jakým způsobem vlastně jako s velkou pravděpodobností funguje naše mysl. Je to algoritmická, jsou to algoritmy, které mají vlastně ten vypočítatelný charakter, jo, které nám pak, jako když ty algoritmy necháme působit autonomně, jo, tak nám vlastně generují nevědomou realitu, nebo to, co my považujeme, prostě necháme se vtáhnout do toho předprogramovaného matrixu, který ale naprogramoval někdo jiný. Ale my se tady bavíme o tom, že bychom si ho možná chtěli naprogramovat jinak a sami a dobrovolně, svobodně, svobodně hlavně. No a z mého pohledu největší problém, nebo problém, největší výzvou pro mnohé z vás je... Pro mnohé z nás. Pro mnohé z nás je víra v ten proces, jo. Protože většina lidí se soustředí na bod, na který by vůbec, ale vůbec neměli dávat fokus, jo. První bod v tom vědomém tvoření je, že si uvědomíte, co chcete. Pokud jste v situaci, kdy něco nemáte, nebo kdy vám někdo dělá něco, co se vám nelíbí, nebo kdy se necítíte dobře, tak máte perfektní bod, protože díky této různorodosti, čím víc je toho, co vy nechcete, víc, tím víc vy se cítíte blbě nebo špatně, tak tím víc toho se rodí touhy toho, co chcete. Jo? Víc a víc, pokud někdo, jak se říká, tlačí na pilu a dělá vám něco, co nechcete, víc a víc ve vás se probouzí to, co chcete. Pokud vám něco chybí a máte toho méně a méně, tak to více a více chcete. Dovedete mnohem lépe v neprospěšných podmínkách definovat to, co opravdu chcete, to, co si opravdu přejete. Jo? To je plus tohoto stavu. Protože na každém jednom stavu lze najít něco k ocenění a z mého pohledu bychom měli cítit pocit vděčnosti k tomu, když se nám něco nelíbí, co se v našem životě děje, že díky tomu velmi dobře dovedeme vyspecifikovat to, co se nám líbí, to, co bychom chtěli, to, co prostě bychom v našem životě přivítali, to, po čem toužíme. Jo? To je to, proč se to děje. To je to, proč je tady ta různorodost. Hodně lidí ukazuje ven a říká, ale já prostě nechci mít kolem sebe nepříjemní lidi. Mám tam tyhle milí lidi příjemní a mám tam i ty nepříjemní. A já je nechci potkávat na chodníku, já je nechci vidět. A já musím být naštvaný, že jo? Protože oni. No, ale je to stejný, je to úplně stejný, to bylo popsané v nějaké staré knize, jako kdybyste právě teď vlezli do spíže, já ráda říkám můj příklad, do obchodu s textilem a začali se rozčilovat, že tam zkrátka visí věci, které vám se nelíbí. A začali jste říkat, no jo, ale já nemůžu hledat to, co se mi líbí. No jo, ale já nemůžu dávat pozornost tomu, co se mi líbí, třeba této košily nebo halence, protože tady visí kalhoty, které mě štvou. Ty se mi nelíbí, dejte je pryč. To neděláte, jdete do obchodu a je tam plno věcí, které se vám nelíbí a je tam plno věcí, které se vám líbí. A pokud vy si jdete koupit něco na sebe, tak dáváte vaši pozornost tomu, co se vám líbí. Úplně stejný princip funguje v tom, když se děje něco ve vašem životě, co se vám nelíbí, tak jenom vás to má z toho bodu dovést do bodu, abyste si dokázali zvědomit a vyspecifikovat, co se vám líbí, co ve vašem životě chcete. A jakmile máte toto udělané, jakmile to máte zrealizované a prostě víte, co chcete, protože mnoho lidí dovede hodiny říkat o tom, co se jim nelíbí, co ve svém životě nechtějí, co se jim nepovedlo. A když se zeptáte, a co bys tam teda chtěl, nebo co by si spřál, tak oni zmrknou, oni to nedovedou definovat. Nedovedeme to leckdy definovat. Zkuste se nad tím zamyslet, jo? Protože právě zrození toho, co chcete, je v tom, co nechcete. Jo? Je to vždycky
opak toho, co nechcete. Tudíž pokud máte ve vašem životě věci, situace a lidi, který nechcete, tak buďte za ně vděční a vyspecifikujte si velmi konkrétním způsobem to, co chcete. Koho ve vašem životě chcete, jakou zkušenost tam chcete, jaké chcete zažívat situace a tak dále a tak dále. A pokud toto máte, tak je právě bod 2, který je, že nějakým způsobem by se to mělo odehrát. A tady je kámen úrazu, protože do bodu 2 vám není nic. Bod 2 vy, jako fyzická bytost, máte naprosto ignorovat a přeskočit k bodu 3, o kterém budu mluvit, protože bod 2 je o zdroji. Zdroj určuje, kdy se to stane, za jakých podmínek se to stane a jak se to stane. Tak pokud vnímáte ve vašem životě, že tedy víte, co chcete, tak jste leckdy přesvědčeni o jednom jediném možném způsobu, jak se to má stát. A pokud vnímáte, že ten způsob se nemůže odehrát, tak začnete cítit pocit frustrace, nevěříte procesu, říkáte, že to není možný. Například máte touhu, že potřebujete určitý obnos peněz, abyste mohli si něco koupit. A máte tady v hlavě naprosto mylnou představu, že se to může odehrát pouze tak, že vás povýší v práci, protože se třeba o tom mluvilo na poslední poradě. A ono se to pak nestane a vy vůbec už nevidíte žádnou jinou možnost, jak by se mohlo odehrát to, že byste mohli získat víc finančních prostředků. Málo kdo vidí až za ten horizont, aby dokázal vidět třeba 100 různých možností. Každá vaše touha může, nebo k jejímu naplnění může dojít třeba formou 100 a více možností. Tisíce možností, my vidíme většinou jednu. A když ta jedna z našeho pohledu nevychází tak, jak my si představujeme, tak máme pocit, že se to nestane. A jsme opět oddalováni od našeho majáku a máme pocit, že to je konec, že se nám to nepovedlo, že to nefunguje a tak dále. Jo? A zaplaví nás pocit skepse. A tady je třeba na místě si říct, že bod 2 to znamená, jakým způsobem a kdy se to stane, vůbec není zóna, do které vy byste měli zasahovat. Není třeba řešit. Kterou nemáte řešit, o kterou byste se vůbec neměli zajímat. Vy musíte, pokud chcete, aby vám proces fungoval, řešit až bod 3. Něco bych rád jako a nechám se překvapit, jak to ten vesmír udělá, aby to zařídil. Ano. V bodě 2 byste si opravdu mohli říct jenom mantru, to jsem zvědav, čím mě vesmír překvapí. No, například, přesně. Jo? A přejít ho. 90% lidí se zasekne v bodě 2, kdy uvažují, jak to udělat, aby se to mohlo vyplnit. To nechte být, to není vaše věc. Měli byste se přesunout v svůj fokus, svoji soustředění, svou pozornost napnout k tomu bodu 3, který je, že vy a vaše energetické pole musí mít naprosto, ale naprosto stejnou vibraci, jako má to, co vy chcete. To znamená, pokud vy budete vibrovat zhruba na této úrovni, kde si říkáte, že nemáte ani korunu, nebo že jste sami, nebo že jste nemocní a budete neustále tady o tom přemýšlet a přitahovat formou, ne těch myšlenek, ale na ně navázaných pocitů do života, podobné situace, lidi a tak dále, tak vy jste na té vibraci, která říká ano, ty můžeš mít nějakou chorobu. Ano, ty zůstaneš sám. Rozumíte, to je potvrzující nízká vibrace. Ano, nemáš peníze. Pokud vy chcete tu vibraci změnit a zvednout ji nahoru, tak musíte skrze vaše přesvědčení se dostat do vibrace, která je naprosto, ale naprosto v souladu s tím, co si přejete. Já tomu říkám vždycky tanec na vlastním hrobě. Je to vlastně o tom, že třeba máte dluhy a musíte se dostat do stavu, kdy emočně prociťujete, že jste bohatí lidé. Je mnoho způsobů, jak to udělat, a myslím si, že dneska není problém v tom, že by se lidé k těm způsobům nemohli dostat. Jo? Spoustu specifických technik najdete i v YouTube, na YouTube, i v mých videích. A myslím si, že toto problém není. Myslím si, že problém dnešní doby z mého subjektivního pohledu je, že to ty lidi nedělají. Ostatně i proto vznikla cesta k mému majáku, kdy
se budu snažit, abyste skrze mou energii začali opravdu konat. Nejenom poslouchat, nejenom schánět informace a nejenom o tom mluvit. Jo? Takže vaším úkolem je jakoukoliv specifickou technikou se dostat do vibrace, která ladí s tím, co vy chcete, která ladí se spokojeným partnerstvím, která ladí se zdravým tělem, která ladí s finanční hojností, která ladí s tím, že máte šťastné a radostné děti, která ladí s klidným domovem, s hezkým přátelstvím, to je jedno. Zkrátka, dokud vy nevyladíte svou vibraci, tak nemáte šanci se do tohoto stavu dostat. A víte, co se potom děje? Protože potomhle toužíte. A tenhle ten rozpor je vysoký a nemůžete se do něj natrvalo dostat, tak právě unikáte k čemukoliv, co aspoň na chvíli vám navodí falešný a mylný pocit štěstí. Alkohol, drogy, sociální sítě, nadměrné užívání telefonu, počítačové hry, cokoliv, co vám zvedne náladu, střídání sexuálních partnerů. Je to úplně jedno, prostě tenhle rozpor, kdy vy se cítíte nepříjemně, kdy vy necítíte, že jste naplnění a šťastní, člověk, který neví a neumí se dostat sem, se snaží vyplnit čímkoliv, co je pro to okolí ještě víc nesnesitelný, nepříjemný a samozřejmě ho to půjdí k tomu, aby vás atakovalo ještě víc, abyste se cítili aspoň o kousek líp. Říkáte si aspoň na chvíli se cítit lépe. Ostatně myslím si, že toto je i problém mnoha uživatelů drog, ať už měkkých drog nebo tvrdých drog, aspoň chvilku se cítit lépe. Pak už člověk přestává vnímat, co mu to všechno bere a že se pak cítí zase hůře a někdy i mnohem víc hůře. To je jedno, nevnímá ani, co se děje s jeho tělem, nevnímá, že se zhoršuje jeho mindset. Prostě ten člověk má jedinou touhu v přítomném okamžiku. Chci se cítit lépe. A protože neví, jak to udělat, anebo není veden k tomu programu, který je o vytrvalosti a pro trpělivosti, tak to dělá tím neprospěšným způsobem. No, já bych to jenom doplnil, že každý, ale úplně každý, se snaží dělat věci tak, aby se cítil lépe. Jo. Úplně každý. To je takový, jak bych řekl, skrytý, jako posvátný motor. A mantra. No? Mantra naší existence. Každý se chce cítit dobře. A je teda zajímavý, že spousta lidí se chce cítit dobře, ale dělá všechno pro to, aby se prostě cítit dobře ani nemohli. Jo. To je prostě fakt taky. Jo. A ještě dvě teda poznámky k tomu, co ty jsi říkal. Na začátku jsi mluvila o nějakém tom hledání toho vlastního životního poslání. Já to řeknu trochu zjednodušeně, ale ty to tak krásně jako demonstruješ. Podle mě poslání bytí každého z nás je skutečně cítit se dobře tak, abyste skrze svou vlastní existenci vyzařovali jakési světlo, které přitahuje a je vlastně a to světlo pak přitahuje jako pozornost těch ostatních a nějakým způsobem může inspirovat. Jo? A to je vlastně, co ty tady říkáš, že chceš psát tu knihu, jak jsi říkala, ten... Ta je skoro hotová. No, Cesta k mému majáku. Cesta k mému majáku, protože to si myslím, že je vždycky o tom, že ať už jakýmkoliv způsobem realizujete svoje božské poslání tak, že vlastně pak může být inspirací aspoň pro jednoho dalšího člověka tady na té planetě. A ještě jsem chtěl taky říct tom, co jsi říkala o tom konání. Samozřejmě jedna věc je jako teoreticky rozumět těm slovům, co jako kolujou éterem, ale skutečná jako důležitá věc je ta práce, jo, je ta práce na tom seberozvoji a ta vlastně spočívá v tom, že když jste na nějaký frekvenci, tak je třeba se přeladit na frekvenci vyšší. My to realizujeme v té laboratoři, vlastně se to, co my děláme, ty naše experimenty jsou převážně jenom o rezonancích, jo. Vy rezonujete na nějaký frekvenci a chcete-li se přeladit na nějakou vyšší, novou, neznámou, tak je třeba
rozladit tu starou, a to znamená odvahu vystoupit z komfortní zóny. Najednou je tam jenom šum, nic není vidět, jo, dějou se divné věci, ale je třeba překonat tento strach a opravdu a pokoušet se tu starou realitu teda opustit, přeladit se na tu vyšší frekvenci. A když překonáte ten strach v sobě, který vás drží, jo, tahle ta stará, ta frekvence, hele, víš, ono je to jako zapáchá, to bolí, to, ale já to znám, že jo, teploučko je tam, jo. Tak tohle je jako, tohle, když se překoná, tak vám garantuju, že se vám otevře úplně nová stanice, která se, já to nazývám rádio paralelní realita, což je název té knížky, co už určitě dopíšu. Můj dědeček vždycky říkal, že voda, která stojí, hnije. A říkal, že pokud cítíte strach, pokud člověk cítí strach udělat něco zásadního, bojí se třeba odejít z práce, ukončit vztah, nebo naopak někoho oslovit a tak dále, i když cítí, že by to chtěl, tak by měl projít takovou cestou, kdy měsíc každý den udělejte jednu malou věc jinak. Jo? Jednu malou věc, když jezdíte autem do práce, jděte pěšky. Když jezdíte autem a chcete jezdit autem, tak jeďte jinou cestou. Když nakupujete vždycky v sobotu, začněte nakupovat ve středu. A tak dále, a tak dále. Změňte jednu malou věc každý den, jeden měsíc, protože ono, ať už chcete nebo nechcete, vás to pomalinku z té komfortní zóny vytáhne taky, z té komfortní zóny těch různých malých návyků, které nás drží na cestě, která se nám vůbec globálu nemusí líbit, ale hlavně tím, jak budete měnit svoje energetické pole a budete tedy pomalinku, ale pomalinku vibrovat na jiné úrovni, tak do vašeho života díky těmto změnám přitáhnete něco, co vůbec neumíte teď pojmenovat. Třeba půjdete nakupovat ve středu a přijde tam někdo, koho byste v sobotu nemohli potkat. A někoho tam potkáte. Nebo se uděje to, že půjdete pěšky do práce a opět dáte se s někým do řeči nebo někomu pomůžete. Nebo vám někdo něčím, co udělá, zlepší den. A pokud dokážete každý jeden den si najít maličkost, kterou uděláte trochu jinak, než ji děláte obvykle, například vstanete o hodinu dřív a budete se věnovat sami sobě, nebo vstanete dřív, i když většinou nevstáváte s partnerem, který jde dřív do práce, tak vstanete dřív a posnídáte s ním, nebo mu připravíte sebou kávu do práce s nějakým vzkazem. Rozumíte, jakoukoliv jinou maličkost udělejte jinak a sledujte, co se kolem vás začne odehrávat. No a s tím souvisí taky ještě to B, jsem chtěl jako doplnit, že když se vám toto podaří, tak začnou přicházet, a možná už teď přicházejí v vašem životě jako výzvy, já tomu říkám výzvy, které je třeba prostě sledovat. Víte, ono to může vypadat nenápadně. Třeba přijde někdo s nějakou trošku neobvyklejší nabídkou, hele, pojďme třeba na víkend, co já vím, na vodu, nebo něco, co jste třeba jakoby nečekali. Nebo neděláte běžně. A vám se může chtít i v tom programu třeba odpovědět, hele, ne, na vodu nejezdím. Já jsem tam nikdy, víte, a takhle, no. Tak tyhle ty výzvy, já je pozoruju jakoby mnoho let, tak jako když se člověk jako otevře, tak najednou začínají přicházet ty výzvy. A já vám garantuju, že opravdu mohu jako, a když by, můžete to reklamat, prostě kdybyste jako dokázali nějakým experimentálním způsobem potvrdit, že tohle jako není pravda, tak se omluvím cokoliv, ale když ty výzvy budete akceptovat, tak to je obrovský jako urychlení toho, té cesty na tu novou frekvenci. Jo. Těmto výzvám například patří i takový, když v okamžiku, kdy nám třeba trošku začala skřípat finanční situace, jo, tak Baruška zavolá a řekne, pojďme do Vietnamu a tak, rozumíte. To je to, co ona myslí. Jo, že. Já než budem pokračovat, já teď poprosím Honzu, já ti vyšlu pro vodu. No. A já jsem vám chtěla jenom přečíst dvě stránky z knížky Maják v srdci. Jeden jediný příběh, protože ne všichni jste ji četli, v kterém si myslím, že je odpověď na to všechno, o čem dneska mluvíme. Takže
Já vám ho přečtu, protože je skoro na konci mojí knihy, je docela krátké, jsou to 3 stránky. A pak budeme pokračovat, protože si myslím, že to má velkou souvislost s tím, o čem dneska tady mluvíme. Seděla jsem v letadle a snažila se číst řádek pořádku knížku, kterou mi před lety věnoval můj děda. S každým dalším řádkem se vynořovaly nové a nové vzpomínky. Vítala jsem je, protože ty, které se týkají mého dědy, jsou z mého subjektivního pohledu pro mě něčím naprosto nenahraditelným. Co to máte za knížku? Ozvala se paní, která seděla po mé pravé ruce. Překvapilo mě to, protože předtím mluvila s letuškou plynule anglicky. To je knížka od mého dědy, usmála jsem se. A následoval dlouhý let, který se díky této milé dámě změnil v mém vnímání na krátký časový úsek. Byla milá, pokorná a velmi pečlivě naslouchající. Emigrantka, žijící dlouhé roky v zahraničí. Před přistáním jsme si vyměnili kontakt, ona dostala mou adresu do České republiky a já svírala v dlani papírek s adresou, která voněla dálkou. Ubíhaly roky a my jsme si posílali dopisy. Každý půl rok jsem dostala obálku s nalepenou cizokrajnou známkou a každý půl rok jsem já odesílala odpověď, ať už z Čech nebo od někud ze světa, kde jsem se právě nacházela. Zhruba po 6 letech našeho dopisování jsem se těšila na každoroční předvánoční psaní, ale nic nepřišlo. Měsíc, 2, 3, napsala jsem pohlednici s vánočním sněhem zapadaným městem, ale odpověď nedorazila. Uběhl rok. Ten den jsem seděla v letadle do Singapuru a vzpomínala na tu milou dámu, která se stala mojí, byť vzdálenou, tak niterně velmi blízkou přítelkyní a vysílala jsem přání, ať máme možnost se ještě jakýmkoliv způsobem setkat. Tenkrát jsem ale po pravici měla pána ve středním věku a tak jsem si vytáhla moji obligátní knížku v zelených deskách, která mě provázela všude, jak jen to šlo. Najednou jsem hmatatelně cítila zvláštní energii, která se mě zmocnila plně a zcela a já vnímala, že se něco děje. Otočila jsem se doprava a setkala se s překvapeným pohledem mého spolucestujícího. Nejste Bára? Opatrně se zeptal. Jen jsem tiše přikývla a jako v tranzu jsem sledovala zhmotnění mého přání v plné intenzitě. Já jsem poznal napřed tu knížku a potom i vás, dořekl. A než jsem něco odpověděla, dodal. Maminka mi o vás tolik vyprávěla, ukazovala mi fotografie a četla vaše dopisy z cest. Víte, když před rokem zemřela, držel jsem ji za ruku. A ona mi řekla, že vám musím napsat. A také, že vám mám poslat její vzkaz, jenže já ztratil ten lísteček s adresou a nevěděl jsem, jak vás najít. Oči mi zalily slzy. Naše společné putování skončilo v Singapuru. O 3 týdny později mi domů přišla obálka. Poznala jsem známku, která voněla dálkou a sevřelo se mi srdce. Otevřela jsem ji a našla jsem tam 2 papíry. První byl dopis od syna této úžasné dámy. Psal mi, že by rád tradici zachoval. Když jsem otvírala 2. papír, bušilo mi srdce hlasitěji než obvykle a text jsem četla 2x. Moje milá Baru, chci ti poděkovat. Tvoje dopisy se staly naprosto jedinečnou součástí mého života a při odpovědi, které jsem posílala tobě, jsem cítila víc než přátelství. Jsi jako moje dcera, kterou jsem nikdy neměla. Chci, abys věděla, že odcházím z tohoto světa v klidu, s jasnou myslí a vím, že se brzy vrátím. Alespoň tak si to volím. A věřím, že ti můj dopis nespůsobí bolest, ale bude ti připomínkou něčeho milého a láskyplného. Mám tě moc ráda a budu bdít nad každým tvým krokem. Věřím, že až budeš maminkou, budu nějakým způsobem u toho. Všímej si maličkostí, s láskou Markéta. V tu chvíli jsem si uvědomila, že zdroj moje přání vyplnil. O 5 let později se mi narodil Pája. Když mu bylo 10 měsíců, zemřela mi maminka. O 5 týdnů později i babička a kamarádka. Když jsem šla v předvánočním období zapálit svíčky na hřbitov, najednou se zvláštně zatáhla obloha a začalo jemně chumelit. Vločky sněhu padaly na kočárek a můj syn se díval na to tiché představení v němém úžasu. Zapálila jsem svíčky a po chvíli jsem již pod mě se vydala zpátky domů. Vyšla jsem z kovových vrat a všimla jsem si paní, která spěchala ještě dovnitř na poslední chvíli.
než hřbitov uzamknou. Když mě míjela, myhl se jí v obličeji podivný výraz, otočila se ke mně a řekla: Prosím, nemyslete si nic špatného, jen vám mám vyřídit, že Markéta je s vámi. Potom se otočila a pokračovala dál. Od té doby jsem si jistá. To, co žijeme, vytváříme my. Nikdo neumírá, pouze odkládáme fyzická těla a naše duše si volí další cestu. Znovu a znovu a znovu. Nikdy nic nekončí a všechno se neustále mění. A vy jste toho součástí, stejně jako já, kdokoliv jiný, zvířata, rostliny a vše, co v této realitě vnímáte. Nejste pouze a jenom šťastní. To je příběh, který docela zasáhnul můj život a ve kterém je všechno jasně patrný. Pokud vy víte, co chcete, pokud vy odevzdáte to, jak se to má odehrát zdroji a budete věřit tomu, že už je to na cestě a dokážete zvýšit svou vibraci tak, že procítíte vděčnost za to, co chcete, jako kdyby už se to událo, tak se to vyplní. Jiná možnost neexistuje. A pokud se mezi tím přihodí něco, co vám úplně nesedí, nebo z čeho máte obavu, nebo co se vám nelíbí, tak je to vždycky jenom dílek, který zapadá do této skládačky a který pochopíte, proč tam je, až když se ocitnete na konci té vaší cesty a ohlédnete se přes rameno zpět. Moc krásný. Chtěl jsem říct, jako, napadla mě myšlenka teďka, si říkala, že ta vděčnost, já si myslím, že to je skutečně klíč. Jo. Jak já často nebo rád používám to, jako ty posvátné pravdy z diamantové cesty buddhistů, který říkají, že první pravda je, že existuje utrpení. Jo. A to utrpení, že je příčina toho utrpení, to je druhá pravda. Ta příčina je v nás, prostě v té mysli, že my interpretujeme ty situace tak, jak prožíváme jako utrpení. Třetí posvátná pravda je, že existuje způsob, jak ukončit to utrpení, a to je to, o čem tady celou dobu vlastně Baruška mluví, co jsou ty metody vlastně toho přijmutí, toho vděku za to, že to, co prožívám, tak, jak to teďka prožívám, ať se děje, co se děje, ať je to jakákoliv situace, tak jsem za to vděčný vždycky. A i když je to nemoc, i když to vypadá špatně nebo cokoliv, tak ta vděčnost je vlastně ten klíč k tomu odstranit té příčiny. No a pak je ta čtvrtá posvátná pravda, že existuje stav bez utrpení, což já nazývám jako osvícení, které je bezkonfliktní stav mysli, a to je ta vyrovnanost a vděčnost a přijímání vlastně jakýkoliv situace, kterou prožívám. Ale ty jsi řekla, že ta vděčnost, že je vlastně jediná cesta a že žádná jiná neexistuje. A já si myslím, že vlastně možná moderní věda, společnost a my všichni pojďme zkoumat, která, jestli opravdu je to jediná cesta, jestli třeba neexistuje ještě nějaká jiná, a jestli existuje, která z nich je nejlepší z cest, které vedou k tomu prožitku stavu bez utrpení, který nemá ani počátek, ani konec. Jo. Určitě. Myslím si, že vděčnost je nástroj, který, pokud chcete, tak může ho použít opravdu každý. Pokud chcete praktikovat vděčnost, tak určitě z toho, co mě se osvědčilo, vám doporučuji 3 rychlé body. Praktikovat každý den 3 rychlé body. První bod je procítit vděčnost za to, co se vám v životě povedlo. Druhý bod je procítit vděčnost za to, co se vám podařilo ten daný den. A třetí bod je procítit vděčnost, ale v srdci. Jo, opravdovou vděčnost za to, že se vám povedlo něco, co teprve chcete. Pokud byste dokázali každý den setrvat pár minut v této energii, tak se vaše vibrace bude prudce, ale prudce zvyšovat a dostanete se během několika týdnů úplně do jiného stavu, který vám do vašeho života bude přinášet úplně jiné věci.
pokud namítáte, že nemůžete ve vašem stavu prociťovat vděčnost za to, co se vám děje, tak to budete mít ve vašem životě pořád. A nebo to tam budete mít s malými pauzami, opakovaně. Ale pokud dokážete tu situaci přijmout, klidně s tím, že není úplně to, co byste chtěli, ale přijímáte ji tak, jak je, a procítíte vděčnost za to, že přišla, protože vám měla něco ukázat, ale hned poté procítíte vděčnost za to, co byste si přáli, jako kdyby už se to stalo, tak se můžete i díky nepříjemné, bolestivé a traumatizující situaci dostat do vědomého procesu tvoření. Já si myslím, že že vlastně všechno bylo řečeno v těch jednoduchých větách o tom, že vlastně ta vděčnost je skutečně zdrojem toho bezkonfliktního stavu, který je ta vlastně bezpodmínečná láska, taky by se to tak dalo říct. To je skutečně bezpodmínečná láska k životu, ke svému nebo k životu jako takovému a k tomu okamžiku, který prožívám, jakožto k tomu nejlepšímu okamžiku, jaký ten zdroj vlastně vytvořil. Včetně všeho, co si kdo z vás dokáže představit. Je to ten nejlepší okamžik, jaký právě teď prožíváte. Nicméně chápu, že spousta lidí má pocit, že se nachází v situaci, která je neřešitelná, že nám se to mluví, my jsme zdraví, mladí, krásní. A že nám se to jako mluví, ale je to skutečně o cestě, která někdy může být trnitá, možná někdy může být nepříjemná, to rozhodně, že jo. Ale stačí učinit jedno rozhodnutí, rozhodnutí být vděčný. Pokud si na tu cestu, nechci říct, netroufáte sami, protože pokud jste se rozhodli, tak si určitě troufáte, ale pokud vnímáte, že na ní nechcete být sami, tak určitě na ní můžu být s vámi, jak skrze moje videa, která najdete vždycky zdarma, ať už tady na Facebooku nebo na YouTube, tak i ve formě mojí nové knížky. A já budu ráda, když se za týden podíváte na můj web, o čem ta kniha bude a budete mít chuť třeba si ji pořídit. Volba je na vás, ale ta odpověď je vždycky ve vás. A jde jenom o to odhodlání, vytrvalost a trpělivost, jak to dát dokupy tak, abyste dokázali se na té cestě udržet a aby vás každá jedna nepříjemná situace z ní nestahovala směrem zpátky. Já doufám, že vy, co jste sem přišli, tak opravdu ve vašem životě máte chuť něco změnit. A věřím, že třeba naše dnešní povídání pro vás mohlo být tím posledním dílkem pucle, kdy vy se rozhodnete, že do toho naplno půjdete. A chtěla bych vás poprosit, abyste mi napsali do komentáře, jestli to zkusíte. Jestli zkusíte skrze to, o čem jsme tady dneska mluvili, opravdu změnit svůj náhled na život, tím zvýšit vaši vibraci a vědomně tvořit to, co opravdu chcete. Já si myslím, z mého pohledu, jako já se snažím praktikovat už jakoby mnoho let, nebo nevím jak dlouho na to tak, ale že v každé situaci, kterou prožiju, a neříkám, že se nedá jakoby zklamat, nebo tak, že občas jsou, jako každý prochází nějakými fluktuacemi, ale prožívat každý okamžik prostě s radostí a s vděčností a jako s takovou tou, s tím dětským přijímáním prostě, že je to nejlepší, jak může být teďka, tak si to pojďme jakoby užívat. A to, co jsem říkal o tom vlastně vědomém jako vnímání těch okolností, co vás budou potkávat, nebo každý z nás potkávají neustále a jsou to třeba výzvy. A uvědomil jsem si právě na těch výzvách, že velká chyba, která může člověku pak to přelaďování na tu vyšší, na tu lepší stanici, takhle bych to řekl, na tu vyšší frekvenci, tak je právě to ignorování těch výzev, které přichází, a jsou to drobnosti, jo. Můžou to být prostě téměř nepostřehnutelné drobnosti, že
někdo přijde, že třeba najdete někde ležet na lavičce třeba odloženou knížku, jo, tak je to, tak to má nějaký smysl, tak se nebo vás někdo někam pozve, kam se vám nechce. No. Nebo vám někdo řekne, ať třeba vyzkoušíte nějaký nový druh pohybu, jo. Hmm. Je to prostě vždycky výzva a váš neprospěšný program vás vždycky bude stahovat do věcí, které máte naučené a které znáte. Hmm. Ale pouze v každém jednom bodě, pokud dokážete z té komfortní zóny udělat krůček ven, se můžou začít odehrávat zázraky. Hmm. To je pravda, no. To přelaďování, kdyby vás to někoho zajímalo, tak to přelaďování na ty vyšší rezonanční frekvence, tak máme v laboratoři, dokonce můžeme jako experimentálně předvíst. A i zase s tou elektřinou je to jakási jakoby metafora, jo? Ale krásně to ukazuje to, co se vlastně děje i v tom našem normálním životě v okamžiku, kdy se přelaďuje jakoby z nižší frekvence na vyšší, tak co se děje i v tom okamžiku, kdy to vědomí je naladěno jakoby na obě ty frekvence současně, tak je to takový nepříjemný stav. Spousta lidí právě při tom, to jsou taky známé jako věci z toho, že při tom jako větším skoku v nějakém tom duše, v tom spirituálním vývoji, tak dochází třeba k těžkým nemocem, víš, a projevuje se to i nějakou takovouhle disharmonii, ať už jako za sebe fyzicky nebo jakýmkoliv projevu. Takže toho je třeba se jako zase nebát, přijmout to jako průvodní jev vděčností, a nebo naopak se z toho radovat, že to je předvěst něčeho ještě mnohem lepšího. Tak jo. Tak asi pro dnešek to bude všechno. A my jsme moc rádi, že jste na dnešní vysílání přišli. Určitě ještě jednou se s vámi potkáme po tu dobu, co tady budeme. Budeme se na vás těšit. Pokud máte k dnešnímu vysílání jakékoliv otázky, napište je do komentáře, a pokud vnímáte, že by toto vysílání mohlo někoho obohatit, tak ho nasdílejte dál, protože každá jedna bytost, která se díky svojí indici dostane vibračně o trošku výš, bude láskyplnější, šťastnější a díky ní opět tento svět se bude také posouvat výš, protože to energetické pole, které je to kolektivní, které je propojené, funguje tak, že každý jeden člověk pracuje sám na sobě, zvedá svou vibraci a tím vlastně zvedá vibraci a rezonuje na té lepší vibraci celá ta společnost, celý ten svět. A my bychom si přáli, aby toho bylo víc a víc. A já bych ještě k tomu doplnil, jestli můžu. Vesmír potřebuje každého z nás, každého z vás, ať je kde chce, ať je v jakémkoliv stavu, ať prožívá cokoliv, co prožívá. Každého z vás my všichni potřebujeme. Každý jste unikátní a čím lépe se budete cítit, tím lépe se budeme cítit my všichni. Takže mějte krásný den, mějte se moc hezky a určitě vám dám vědět na Instagramu, ale i do newsletteru, kdy se tady potkáme znovu. Takže se mějte krásně a užijte si hezký den. Ahoj, ať se daří.